Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to další video z našeho Let's Play světa z Minecraftu PE a je noc a já se rovnou vyspím tak jinak můžete vidět, že mám trošku v baráčku díru přesně tady je to z toho důvodu, že mi tady bouchl creeper, něco jsem tady kraftil a bohužel přišel zadu, bouchl mi tady odbouchl mi tady nějaký pece a truhly naštěstí ne, doufám takže tohle mi prostě odbouchl a ještě jsem to neopravil, no. Ještě jsem to neopravil, každopádně tady máme ty ryby, já jsem je minule zapomněl ukázat, jak se upekly. Tady máme toho lososa a tady máme tu normální rybu, takže to jenom tak, abyste je viděli upečené, protože jsem na to zapomněl. Tak, pak jsem dál taky proskoumával trošku, šel jsem tam tím směrem, tam je moře, tak jsem si vzal loďku a jel jsem dál, ale musím říct, že tam jsou fakt jako pěkný útvary. Tam se možná někdy půjdeme podívat, abych vám to ukázal, ale jako byl jsem z toho docela nadšený, jaký tam je pěkný, ale zatím mě nenapadlo nic, co bych tam postavil. Jo, vzhledem k tomu, že to je docela daleko, vlastně já bych se na to mohl jít podívat rovnou, že jo, nebudeme to zdržovat, tak já teď hořím, tak krásně, výborně, máme endervena zabitýho. Tak, tady už můžete vidět tu pískovcovou horu, ale ta ještě není tak pěkná, jak bude ta druhá skála, která je tam, takhle tam. Ono to není zas tak daleko, jo, ono je to kousek, no, ale tak přece jenom, hele, hele, už se tím. trošku zobrazuje a mně se to strašně líbí tady tohle, jak je prostě moře, nic a najednou taková uh, vysoká hora. A ještě z toho ten uh, vodopád, to mě se to líbí strašně, no, takže tak jako. Ale asi tu ní stavět jako nebudu, protože to je zbytečný, si myslím. Tak, uh, no, každopádně, jak jsem byl na té výpravě, uh, tak jsem konečně, uh, konečně našel uh, squidy, takže mám dva insaky. Akorát v tom moři se zabíjí strašně blbě, uh, protože vždycky, když do něj bouchnete, uh, tak on vypustí takovou černou látku... A uteče, uteče úplně dolů vlastně ke dnu. Takže vy se musíte potopit a tam je strašně blbě vidět. To je první věc. A potom, když sbíráte ty Inksaky, tak je nemůžete najít už, protože je tam strašně blbě vidět. A taky proto, že vlastně máte omezený dech, kdy můžete být pod vodou. A přece jenom ta hloubka v tom moři je docela hluboká. Takže. Uh, to se celkem blbě získává, ale tak máme aspoň dva, uh, abych vám ukázal, že uh, se tady spawnujou, takže uh, nevím, nevím, proč se tam nespawnovali. Jestli... Uh, mimochodem, já jsem se to tady snažil trošku osvětlit, jak vidíte, aby se mi to, uh, aby se mi tady tolik nespawnovali monstra, ale ještě to bude chtít jakoby trošku víc, protože už mi došly torče, já jsem uh, používal tady, co jsem měl už vyrobený, pár staků, uh, takže to jsem použil, ale jak vidíte, ještě se tu spawnujou, takže to budeme muset ještě vychytat. Ale trošku jsem se snažil, aby to bylo tady trošku osvětlený, takže tak. No, a co já dneska budu dělat, já bych chtěl udělat farmu na vajíčka. Takže já myslím, že bychom se do toho rovnou mohli pustit. Tak, a já bych to chtěl dát někam, někam tady sem. Nevím, si, vedle toho třeba tady, to dá takhle nebo kam, netuším. Jo, každopádně jsem tady narazil na růžovou ovci. Jo. A tady ten jev já nemůžu pochopit, protože já jsem určitě, určitě na 100% žádnou ovci nebarvil, na tož pak na růžovo. Vůbec nic, jako teď přísám, vážně jsem nic nebarvil a ona je tu růžová, jo. Takže nevím, co se stalo. Nevím, proč je růžová, ale prostě je tu růžová ovce. Jo. Jako pochybuju, že se taková ovce může spawnout a prostě nevím, nevím, nedokážu si to vysvětlit, jak to, protože vážně jsem to nebarvil, takže nevím. Ona totiž tady byla uprasat a já jsem si říkal, proč to prase má jiný odstín, takový do dužova. Přijdu blíž a vidím, že je to ovce, jo? Nechápu. Nechápu, nechápu. Takže tohle, tohle, prostě, jestli znáte vysvětlení, tak mi můžete napsat, ale já teda nevím. No, je to taková záhada, no, tak tady máme prostě růžovou ovci. Možná tady by to bylo dobrý, že by třeba tady přijížděly ty vajíčka, co? Jo, to by možná šlo, tak já to dělám tady. Doufám, že se tam vlezu, tam by nemělo být nic nahoře. Jo, tam bych se měl výst. Tak, něco málo mám vykopaného Já jsem první, jako chtěl dělat takovou tu větší, kde máte takový ty proudy, kde jsou slepice a vlastně je to strašně moc vysoký a vypadá to docela pěkně, ale tady by to stejně nikdo neviděl. Takže jsem se nakonec rozhodl, že udělám takovou menší, i z toho důvodu, že vlastně nevím, jestli to tady budu chtít nechávat na pořád a nechce se mi tady úplně stavit něco velkého, když nevím, jestli to tady budu nechávat. Takže tak. A z toho důvodu vlastně tady tuhle věc můžu úplně zaházet, protože tolik místa tady potřeba určitě nebudu. Tak, já jsem si tady vykopal takovouhle malou místnost, ve které bych to chtěl udělat. Chtěl bych to udělat tady 5x5, takový čtverec, ve který by ty slepice byly. A teď akorát řeším, jak udělat vlastně to, aby ty vajíčka přijížděly sem. A já bych se je vždycky tady jenom mohl vzít. Takže teď musím chvilku přemýšlet, jak to udělám, protože já to chci udělat určitě vodníma proudama. A když já, vodu, když já, dám vodu tady sem, protože tady bude zeď, jo, tady bude takhle zeď, jak jsou ty kobostouny, já dám vodu sem, dám vodu tady sem, tak ona se tady bude vylívat, jo. Takže já ji můžu jakoby tady zastavit cedulkou, ale tím pádem se to bude dávat jenom sem, jo. A potřebuji něco, aby se to dávalo tady jakoby až na ten blok. Nech mě, nech mě, jdi pryč, ne, ne, jdi ode mě, to je hajzl tak, já mám tady vodu, takže tu si veznu. Tak, e, kyblík, kyblík, tady. Tak, jeden, druhý, tak mám dvě vody, výborně. Tak, musíme počítat s tím, že tady bude takhle zeď, jo? Tady prostě nebude tohle. Tak, a teďka tady je. Ty kráso, creeper, ještě jsem tam dal tu vodu. Hlavně nebouchni, kámo. Počkej, to je špatný, já to zase vydělám tu vodu. Tak, a potřebuji, aby Uh, nebouchl, protože to já nepotřebuju. Tak ne, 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 Děláš si ze mě srandu? Děláš si ze mě srandu tohle fakt? Jako vážně? Pane bože! Ach jo, to je fakt strašný tohle, takže uh, Creeper mi tady odbouchl uh, tady ten klej, uh, takže já tady takhle zadělám uh, Vlastně tady jsem to zadělával taky tím klejem, tak já to tady můžu uh, vyměnit takhle, tak Výborně, No, pak mi tady zničil nějaký truhly, tady na tohle. Nevím, jestli jsem o něco přišel. Tady mi zničil tuto, tu truhlu pak tady tuhle, vlastně tady tuhle nemám vůbec. Takže nevím, jestli jsem přišel o veškerý ten kobl, co tam byl, ale tak to, na, to, jako to nás tak zase netrápí, protože nebylo to nic ceného, byl to přece jenom, jenom kobl. Tak já teď přemýšlím, jak to tady udělám, e, protože chci vlastně, aby tady tyhle vodní proudy, které tady dám, e, aby mi to tady vynášely ven, e, jenomže tady ta voda vytíká a z toho důvodu jsem si dal cedulku, e, kterou si dám takhle sem, výborně. A vlastně e, teďka e, ta voda se zastaví a tady ty vajíčka, které spadnou, mi budou e, přijíždět přímo tam. Tak já zkusím, ne, sem ne, sem dát vodu, tak výborně, tady dám vodu. A teďka nevím proč tady je tohle, tady ten schod, e, nevím proč se to tak děje, e, já to zkusím znovu, ne, tak druhou, počkej, pojď, polož to, jo, už to tady není, výborně, už to zmizelo. No a teď, e, teoreticky se musím podívat, kam ta voda dotíká, a to je celkem dobrý, a já teď nevím, jestli to ta cedulka zastavuje, nebo ne, takže já to dám pryč, tu cedulku, výborně, jo, aha, výborně, takže ta voda dotíká až sem. To znamená, že já bych to celý mohl posunout ještě o blok. Tak přímo takhle bych to dal, akorát tady je zase ten schod, takže takhle, jo, výborně. Tak no a teďka vlastně tady, tady to dotýká přímo až sem, kam já chci, kam chci a teďka ty vajíčka mi půjdou až sem vlastně. Tak tohle dám pryč, protože to tady nepotřebuju. Ona ta farma jde prostě udělat různými způsoby, ale e, jako je na vás, jak si to uděláte, e, jak si to naplánujete, e, já to normálně stavím jinak, ale teď jsem se rozhodl, že to udělám takhle, protože e, ten druhý způsob je e, celkem náročnější, nebo e, ne úplně náročný, ale prostě je náročnější než tady tenhle a e, z toho důvodu, že vlastně vůbec nevím, jestli to, jestli to tady zůstane, e, jestli to náhodou nebudu předělávat ještě, tak z toho důvodu jsem se rozhodl, že udělám prostě ten jednodušší a prostě tak to bude. Takže tak. Tak tady já dodělávám tu podlahu, protože vlastně já, když přijdu, já tady dám kostku a teď vlastně tady tohle všechno, co je teďka vidět, tak to bude vidět. Samozřejmě tam bude ještě ta voda, takže to bude jako nebude to úplně tak do očí bíjící. Vlastně ty kostky které tam budou Ale stejně tam nechci mít cobblestone jo? Byla tam vidět i zadní stěna e, Jako já bych nemusel dělat úplně celou tu podlahu Ale prostě nechtělo se mi to e, Jako vymýšlet jako tak šetřit zase nemusím jo? Přece jenom e, ten diorit Nebo co to je není tak zácnej. E, no a já se teďka rozmýšlím e, Kam přijdou ty cedulky e, Protože vlastně e, Ten princip je takovej že dáte cedulky, na to dáte vodu a do toho dáte slepice, který vlastně se udrží na té vodě a budou, budou jenom vyplivávat vajíčka dolů a ta voda, která bude dole, to vlastně dá do jednoho místa. Tak, já tady dám ještě pryč tady ty koblostouny spodní, protože tady vlastně ta jedna stěna je ještě vidět. Takže já když tady zadělám, tak můžeme vidět, že to tam je vidět Takže teď už by to mělo být všechno zakrytý, což je dobrý Takže když tam vlastně takhle přijdu, tak by to nemělo jít vidět Sice tam bude ta voda, jak už jsem říkal, takže to nebude tak strašný Ale přesto... No, takže já jsem se nakonec rozhodl, že, že dám tady... Ty cedulky hned nad tu vodu, protože to první patro bude s tou vodou, která bude sbírat ty vajíčka a bude to odnášet na jedno místo. No a nad těma cedulkama bude další voda, nad kterou budou plavat ty slabice. A já jsem si teďka vzal mahal cedulek, protože tady, když to položím, tak samozřejmě ta voda proteče, musí to být všude. Na to já jsem zapomněl, tak, tak přinesl jsem si cedulky, takže to můžu dodělat. Tady je takhle dáme na sebe i z druhé strany. Výborně, takhle. No, pojď, celou řadu. Tak, krásně. Ještě jednu a ještě poslední řadu, tu prostřední, takže tohle dáme takhle na jednu stranu, takhle jednu, ještě druhou, tak a máme to. Takže já, když teďka dám vodu nahoru, tak můžete vidět, že už to krásně teče. A e, už e, to nikde nevytíká a máme tam vodu. E, akorát já tady nechci mít ty proudy, e, takže já e, si tady někde udělám nekonečný zdroj a vyplním to tady e, celý to patro, aby ta voda byla stojatá. Tak tady už máme většinu teďka stojatou. A teď jo, výborně, tak to máme celý. Tak no, a máme stojatou vodu, takže e, jo, tady byl ještě prout, dobře. Mně už teďka stačí jenom sehnat vajíčka, já tady osvětlím, abyste tady něco viděli. Ty tortičky stejně půjdou pryč, ale zatím dobře. No a tohle můžeme dát pryč, já si tady naberu tu vodu a můžu to zastavit, tu díru, protože už to potřebovat nebudu. Výborně. No a mně už teď stačí akorát sehnat vajíčka a naspaunovat tady slepice. Tak. Co to je? Proč tady je tolik krav? Ne, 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 já se budu muset zbavit těch plotů, protože e, tohle je strašný, tohle je strašný, já nevím, ty ploty přesto se tak... Aha, jasně, e, jasně, dobře, měl jsem otevřený vrátka. E, dobře, tak to je můj problém, ale nemění to nic na tom, že prostě přes ty ploty se bugují, takže stejně jako s tím budu muset něco udělat. Slepice, slepice, máte tady vajíčka, pahou kudy pryč. Jdi pryč, výborně. A máte tady vajíčka jedno. Mhm, výborně, jedno vajíčko. E, tak z toho asi slepice nebude. Já to jdu vyzkoušet. Tak, e, výborně. E, jo, super, takže nic. E, měl jsem dvě vajíčka. E, jedno e, jedno jsem e, právě sebral u těch slepic, to jsme viděli, a jedno jsem našel v truhlách. E, to je všechno, co jsem měl. víc vajíček jsem bohužel u sebe neměl. E, hele, tam vidím zrovna jedno, tak to si veznu Výborně, ale e, jako nevím, jestli mě vytrhne zrovna e, jedno vajíčko, to jako asi moc ne. Hele, tady rovnou je další, super, výborně, výbo hele další, jo, jo jo, tak se mi to líbí. Tak, mám tři vajíčka, takže zkusím vyházet, e, jako nic moc, no. Tak, pojď, jo, jedno, druhý, pojď, hoď to, hoď, no tak hoď, jo, nic, dobrý. A, a zase nic, výborně, takže e, z pěti vajíček zatím nic. A oh, nezvaní hosti, nezvaní hosti, jděte pryč, nechte mě být. Tak, e, výborně, tak. E, no, já mám další tři vajíčka, jde to teda pomalu. E, už jsem mi nechtěl čekat, takže si zase zkusíme hodit. Tak, e, pojď. Jo, slepička, máme to, výborně. Cože? Cože, děláš si ze mě srandu? Jak to, že proplavala? Jako oni nedrží na hladině, co? Jak je to možný? Ne, děláš si ze mě srandu. Ach jo, tak počkej, tak já doufám, že to nebudu muset předělávat. Teda. Špatně, ale zkusíme to hodit a jo, hele, máme slapičku a drží se na vodě. Super, tak se tady drží na vodě a výborně. Takže tam to byla asi nějaká náhoda, když proplavala. No a jo, hele, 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 další, další, výborně, máme aspoň dvě slepičky, aspoň něco. A teď už, teď už je to v pohodě, takže vidíme, že se tady udrží, že neproplavou dolů, takže to byla asi nějaká náhoda, nebo nevím proč. A výborně, takže my už tady můžeme začít farmařit. Samozřejmě, potom tu bude těch slepic víc, ale pro začátek aspoň něco. Takže tak. A já už teď akorát dolů dám vodu, akorát musím udělat ty torče. Výborně, tak ještě tady. No a teď vlastně. Tady všechno, co propadne, ty vajíčka, tak sem připlavou. Takže já budu muset počkat, než ty slepice vyrostou, protože teď jsou malí, ale až vyrostou, tak budou snášet vajíčka. No a ty vajíčka budou plavat sem, a já si je tady vždycky jenom vezdu. Takže tak. No a samozřejmě, až budou vajíčka, tak si je tam naspaunu víc, aby tam nebyly jenom dvě, abych tam prostě bylo víc a bylo to lepší. Takže tak. No, a já teda můžu hodnotit tento díl za úspěšný, protože jsme splnili to, co jsem chtěl. Udělali jsme farmu na vajíčka a tím pádem to můžeme ukončit. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, můžete dát palec nahoru, nebo můžete video sdílet, anebo napsat nějaký pěkný komentář. Já se budu těšit u dalšího videa a zabijeme si pavučka, pojď, bum bum bum, jo, výborně, a já se už u dalšího videa, mějte se pěkně, a zase někdy příště, ahoj!